já žiju se svým chlapem 13 let. A máme úplně stejné potíže, jako moje ségra se svým partnerem. Dobrý den, nechcete podepsat petici za manželství pro všechny, to znamená i pro geje a lesby. Sešli jsme se dnes, abychom diskutovali o manželství, o lásce. Čtyřnásobný vrah může uzavřít manželství. Člověk, který páchá domácí násilí, může uzavřít manželství. Tyto revoluční společenské změny jsou pro nás opravdu neakceptovatelné. Necháváte se šustat do prdělí, vole, prasata! Je to rok od té doby, co byl předložen zákon o manželství pro všechny a bohužel se o něm stále nehlasovalo. Třeba zdraví jako víno. No. Možná, že to skutečně nezastavíme, ale pokud to můžeme zbrzdit o 3 roky, tak bychom to měli udělat. Já bych přece jenom k tomu, co tady zaznělo. To snad ovce, k tomu jsem já tady mluvil. To pedofilí! Lžete, lžete. Já už jsem si zvykl, že tady nic není jednoduchýho. Prostě. Zahajuji hlasování, kdo je pro.